Vítám vás v kapli svatého kříže, které místní neřeknou jinak než švédská kaple. Nachází se na okraji Úpavy v části zvané Kateřinky. Svůj název získala po událostech 30. války, kdy se zde odehrávaly bohoslužby protestantských vojsk. Je známa svými unikátními gotickými freskami, které znázorňují znamení konce světa. Tyto fresky byly dlouho neznámé a veřejnost se od nich dozvěděla až ve 20. století. Kaple se dnes nachází na kraji Kateřinského hřbitova, který zde vznikl v 19. století. Jsou zde pochovány mnohé místní osobnosti, jako byl například páter Burda, jeden ze zachránců této kaple, anebo rodina Migliarinů, která se podílela na stavebních aktivitách na Opavsku a také na regulaci řeky Opavy. Dnes kaple slouží hlavně ke kulturním účelům, konají se zde komorní koncerty, komentované prohlídky, také animační lekce pro školy, anebo různé další akce. Budeme rádi, když se na některou z našich akcí přijdete v budoucnosti podívat. Srdečně vás na ně zveme.